říká, že nejsme si souzení, ty víš, že nesnáším loučení. Jaký je dnešní probouzení, v životě musíš odpouštět. Co? Říká, že nejsme si souzení, naším loučení, že nestáším loučení. Jaký je dnešní probouzení, je dnešní probouzení. V životě musíš odpouštět, v životě musíš odpouštět. Řekni, jak usínáš, jak se teď máš.